tahle ta nová píseň, která tady v Outdoor bude mít z premiér, se jmenuje Kdo z nás. A napsal jsem si uprostřed té rozbouřené Evropy, jsem si uvědomil, že když k něčemu, nedej Bože, dojde, kdo z nás kde bude stát? Kdo z nás do poslední kapky krve? Kdo z nás bez váhání na poprvé? Kdo z nás mlčící a v první řadě? Kdo z nás na lázeňské kolonádě? Kdo z nás, kdo z nás, kdo z nás, až přijde čas? Kdo z nás doma u své mladé ženy? Kdo z nás v plné bundě nastoupený? Kdo z nás v lukách jako hřebec bujný? Kdo z nás hospodě nepomilujný? Kdo z nás, kdo z nás, kdo z nás, až přijde čas? Kdo z nás s plnou číší na parketu? Kdo z nás ve vojenském lazaretu? Kdo z nás zahalený do kapuce? Kdo z nás se srdcovým esem v ruce? Kdo z nás, kdo z nás, kdo z nás, až přijde čas? Kdo z nás pomazaný kolomazí? Kdo z nás čekající na rozkazy? Kdo z nás v stínu napnutého lana? Kdo z nás pod obrazem mistra Jana? Kdo z nás, kdo z nás, kdo z nás, až přijde čas? Kdo z nás v ohňostroji o Silvestru? Kdo z nás za svou mámu, za svou sestru? Kdo z nás do poslední kapky krve?